Hele, zmrzlina, tu si dám. Určitě se ptáš, proč jsi tady. Je to jednoduché. Na dokončení našeho geniálního plánu na ovládnutí všeho potřebujeme znát odpověď na základní otázku života, vesmíru a vůbec. Naštěstí víme, kde se nachází největší a nejmocnější počítač, který kdy byl a bude ve vesmíru se strojem. Po tobě chcem, abys nám tu odpověď zjistil. Chceme, abys ten počítač hackl. Hackl? Nejsi žádný vosel. Hele, jenom, víš proč gorily nejí banány? Protože nemůžou najít zip.